Když se zaměříme na Německo ve středověku, dostáváme se do období, které trvá více než 1000 let až do 15. století. Je to čas, který stojí mezi koncem antiky a začátkem novověku. Pojem středověk byl vytvořen až později a lidé v té době se takto nenazývali. Vnímali se jako součást křesťanského světa, propojení církví, vírou a mocí. Teprve renesanční učenci v 15. a 16. století začali mluvit o tomto mezidobí, které se nacházelo mezi slávou Říma a jejich současností. Pro ně to byl střední věk, období, které bylo poznamenáno temnotou a zaostalostí. Avšak skutečnost byla mnohem složitější. Středověké Německo nebylo pouze místem válek a vlády králů či císařů, ale také domovem rolníků, kteří pracovali na svých polích, mnichů, kteří opisovali knihy, a měšťanů, kteří zakládali nová města. Byla to doba, kdy se budovaly katedrály, rozvíjely obchodní trasy a duchovní směry jako scholastika a mystika měnily svět. Počátek tohoto období můžeme datovat do 5. století, kdy zaniklo západořímské impérium. S pádem posledního západořímského císaře Romula Augustula skončila antika. Germánské kmeny jako Frankové, Sasové, Alamanové, Bavoři a Turingové začaly formovat území, které později nazveme Německem. Konec středověku se pak datuje do 15. století, kdy došlo k několika významným událostem. Pád Konstantinopole v roce 1453, vynález knihtisku Johannem Gutenbergem v polovině 15. století a objev Ameriky v roce 1420. Každá z těchto událostí otevřela bránu do nové epochy, kterou nazýváme novověk. Středověké Německo nebylo národním státem, jak ho chápeme dnes. Místo toho tu byla síť vévodství, hrabství, biskupství, svobodných říšských měst a klášterů. Císař byl nejvyšší autoritou, ale jeho moc byla vždy závislá na souhlasu knížat. I když neexistovala jednotná politická struktura, v průběhu staletí se utvářela společná politická a kulturní identita, kterou můžeme nazvat německou. Středověk v německých zemích můžeme přehledně rozdělit do 3 hlavních období. Raný středověk, počínající v 5. století, byl poznamenán dědictvím stěhování národů a vzestupem Frankské říše pod Karlem Velikým. Následoval vrcholný středověk, který trval od 11. do 13. století, kdy dominovaly dynastie Otonů, Salierů a Stauferů s císařskými korunovacemi, křížovými výpravami a rozkvětem měst. A konečně pozdní středověk v 14. a 15. století. Doba krizí, která přinesla mor, hladomory a povstání, ale také éru nových myšlenek, kultury a přechodu do novověku. Ti, kdo žili v Německu v tomto období, zažívali svět, který byl protkán jak vírou, tak násilím. Církev byla všudy přítomná, od vesnických farářů po velké biskupy, od klášterů po majestátní katedrály. Každodenní život mnoha lidí se odvíjel od rytířů, hradů a cechů. Pro většinu obyvatel, zejména rolníky, byl život těžký a určován dávkami pánům. Přesto středověk nebyl pouze obdobím tvrdosti, ale také časem kreativity. Gotické katedrály, jako ty v Kolíně nebo Štrasburku, univerzity v Heidelbergu či Praze a básníci jako Walter von der Vogelweide či Mistr Eckhart, to vše dokazuje širokou škálu kulturního rozvoje. Všechny tyto prvky formovaly svět, jehož stopy přetrvávají dodnes. Naše představa o středověku je tedy odrazem mnoha vrstev. Usilování rytířů a hradní architektura, romantické vize Minnesengerů a tajných společností, ale také krutá realita hladu, moru a válek. Kdo se rozhodne prozkoumat středověkou historii Německa, vstupuje do fascinujícího světa plného protikladů, proměn a příběhů, které nás stále uchvacují. Toto je náš vstup. Odtud začínáme tisíciletou cestu. Od pádu Říma po Gutenbergův lis, od Karla Velikého
až po konec dynastie Štauferů, od bitvy na Lechu po tanec moru. Středověké Německo je mozaikou moci, víry, kultury a katastrof. Základy této doby byly položeny v epoše poznamenané odchodem, nejistotou a násilím, v období migrace národů. Mezi 4. a 6. stoletím putovaly germánské a další kmeny Evropou, poháněny tlakem ze východu, úpadkem Římské říše a hledáním nových životních prostor. V roce 476 došlo k pádu západořímské říše, když byl sesazen poslední císař Romulus Augustulus. Tato událost ukončila téměř 5 století trvající světový řád, který formoval život ve střední Evropě. Římské cesty, města a právní systémy se rozpadly. Na jejich místech se objevily nové mocenské struktury. V germánských oblastech se formovaly kmeny, které později sehrály klíčovou roli v německém středověku. Sasové na severu, Turingové uprostřed, Alemani na jihozápadě a Bavoři na jihovýchodě. Každý z těchto kmenů měl své vlastní zvyky, tradice a právní normy. Žili v rodinných svazcích, spojeni jazykem a kulturou, avšak bez centrální vlády. Frankové hráli zvláštní roli. Původně usazené podél Rýna využili rozpad Římské říše k rozšíření svého území. Pod vládou krále Chlodviga dobyli značné části Galie. V roce 489 se Chlodvig nechal pokřtít, čímž spojil své království s křesťanstvím. Krok, který měl zásadní dopad na budoucí století. Frankové se stali mostem mezi germánským dědictvím a křesťanstvím. I jiné národy zanechaly své stopy. Langobardi se usadili v Itálii, Vizigóti ve Španělsku a Vandalové v severní Africe. Hunové, Avaři a Slované pronikali z východu do střední Evropy. Tyto migrační vlny zásadně změnily etnickou a politickou mapu kontinentu. Na německém území to znamenalo, že země, jež byla kdysi součástí Římské říše, se rozpadla na množství malých kmenových oblastí. Kolín, Trevír a Mohuč, kdysi významná římská města, ztratila svůj význam nebo zanikla. Nová mocenská centra se objevovala v obcích, hradech a sídlech kmenových vůdců. Přesto římské dědictví nezmizelo úplně. Římská církev zůstala a misionáři začali šířit křesťanství do nových regionů. Staré cesty byly nadále využívány a římské právo přežívalo ve slabší podobě. Tak vzniklo soužití starých a nových struktur. Zvlášť důležitou roli hrála fúze germánských tradic s křesťanskými zásadami. Co bylo dříve upravováno podle kmenových práv, začala postupně doplňovat církevní pravidla. Kněží a biskupové získávali na vlivu a zakládali se nové kláštery. Nebyla to pouze místa víry, ale i klíčové body kultury a vzdělání. Stěhování národů přineslo s sebou násilí a destrukci. Konflikty mezi kmeny, loupeže a hladomory formovaly život mnohých lidí. Z tohoto chaosu však vyvstávaly základy středověké Evropy. Východofranská říše, jež se později stala základem Německa, by bez Franků nemohla existovat. Stejně důležitou roli hráli kmenoví vévodové v 10. století. Sasové, Bavoři, Švábové a Frankové, všichni měli své kořeny v pohybech této doby. Stěhování národů tedy nebylo jen koncem, ale i zásadním přechodem. Zničilo starověký Řím, ale zaselo nová semena. Z těchto semen vyrůstaly říše, dynastie a kultury, které měly formovat středověk. Německo ve středověku začalo právě touto přelomovou érou. S pádem Říma skolaboval řád, který vládl po staletí. Na jeho místo nastoupili kmeny, knížata a králové, kteří vedli zemi na novou cestu. Z chaosu vzešel nový svět, který brzy sjednotil Karel Veliký. V 8. století se objevila postava vládce, jejíž činnost položila základy pro pozdější Německo. Byl králem Franků a od roku 764 vládcem říše, jež se táhla od Pyrenejí až po Labe. Karel převzal dědictví svého otce,
Pipina Krátkého v roce 768. Brzy zahájil výpravy, které říši rozšiřovaly a upevňovaly. Zvlášť tvrdý byl jeho boj proti Sasům na severu, který trval více než 30 let. Sasové se bránili, ale nakonec podlehli. Jejich staré tradice a bohové museli ustoupit křesťanství, přičemž kláštery a kostely se rozšířily na jejich území. Karel také rozšiřoval svou říši na jihu a východě, vedl války proti Bavorům, Langobardům v Itálii a Avarům na Dunaji. Na konci jeho vlády byla Frankská říše nejmocnějším útvarem v Evropě. Ale Karel nebyl jen dobyvatelem, uměl také uspořádat vládu. Jmenoval hraběte a vévody, kteří vládli jeho jménem, a svolával říšská shromáždění k schvalování zákonů. Silně se opíral o církev, která jeho moc zabezpečovala skrze biskupy a kláštery. Úzké spojení s církví vedlo k významné události. Na Štědrý den roku 800 papež Lev III. Korunoval Karla v Římě císařem. Tím byla oživena stará římská císařská hodnost, nyní v rukou franského vládce. Pro jeho současníky to bylo znamením, že si Bůh vybral Karla k ochraně křesťanství a vládě nad Evropou. Tato korunovace představovala zlomový okamžik. Spojila germánskou královskou moc s ideou římského impéria a autoritou církve. Z tohoto spojení vznikl nový model vlády, který měl utvářet následující století Svatá říše římská. Karelova císařská koncepce byla více než pouhá symbolika. Přinesla pořádek do rozsáhlé a rozmanité říše. Podporoval vzdělání, přitahoval učence na svůj dvůr v Akenu, zakládal školy a posiloval kláštery. V období tzv. Karolínské renesance zažívali umění, architektura a věda výrazný rozkvět. Aken se stal centrem jeho moci. Výstavba kaple paláce s jejím impozantním kupolem odhalila Karelovy ambice. Nebyl pouze králem jednoho národa, ale také vládcem říše, která obnovila slávu Říma. Karelova vláda měla pro Německo dvojí význam. Na jedné straně stále představovala Franskou říši, nikoli však Německo v dnešním smyslu. Na druhé straně, díky začlenění východních oblastí, jako bylo Sasko, Bavorsko a Alamannové, položil základy pro říši, která byla později vnímána jako německá. Jeho úmrtí v roce 814 znamenalo konec jedné epochy. Zanechal za sebou říši bezprecedentní velikosti, ale její jednotě se dlouho nedařilo udržet. Po jeho odchodu se říše rozdělila mezi jeho následníky, konkrétně mezi jeho vnuky. Korunovace v roce 800 sice vytvořila ideální obraz, avšak politická struktura byla příliš rozlehlá a různorodá, aby mohla dlouhodobě koexistovat. Přesto myšlenka císařství přežila a formovala myšlení středověkého období. Určila nároky vládce na východě. Z odkazu Karla Velikého vznikla představa, že říše je nejen politickým, ale i duchovním uspořádáním. Když Karel Veliký v roce 814 zemřel, zanechal říši, která byla větší než jakákoliv jiná v Evropě od dob antiky. Od Pyrenejí po Labe, od Severního moře až po Itálii, zahrnovala národy, jazyky a kultury, které se téměř vůbec neshodovaly. Udržet tuto říši pohromadě byla už za Karelova života obrovská výzva. Po jeho smrti se stala téměř neřešitelnou. Jeho syn, Ludvík Pobožný, převzal korunu s cílem zachovat jednotu, avšak čelil stejnému problému jako Karel – otázce následnictví. Podle franského zvyku bylo běžné, že říše byla rozdělena mezi syny. Nicméně Karel vytvořil titul císaře, který se těžko dělil. Po Ludvíkově smrti v roce 840 vypukl dědický spor mezi jeho 3 syny – Lotarem, Ludvíkem Němcem a Karlem Holým. 3 roky trvala bratrská válka, která uvedla říši do chaosu. Nakonec byla v roce 843 uzavřena Verdunská smlouva, která rozdělila Franskou říši na 3 hlavní části. Lothar získal střední říši, úzké a dlouhé území
od Severního moře přes dnešní Belgii, po Rýni a Burgundsko až po Itálii. Karel Holý obdržel západ, pozdější Francii, a Ludvík Němec dostal východ, východofranskou říši, která se stala základem budoucího Německa. Hranice určené ve Verdunu měly zásadní význam. Neurčovaly pouze vládní území, ale vytvářely nové politické reality. Západ se během staletí vyvinul v království Francii, zatímco východofranská říše se stala jádrem svaté říše římské německého národa. I přesto však východofranská říše nebyla Německem v moderním slova smyslu. Skládala se z kmenů a regionů, které se cítily pouze volně spojeny. Na severu žili Sasové, na jihu Bavoři, na západě Frankové a na jihozápadě Alamanni. K tomu se přidávali Turingové a další skupiny, přičemž každý z těchto kmenů měl své vlastní zvyky, vévody a často také hrdost. Ludvík Němec usiloval o zklidnění této rozmanitosti. Vedením tažení proti Slovanům a Dánům se snažil zabezpečit hranice na východě a severu. Opíral se o církev, aby vytvořil pořádek a odměňoval své věrné následovníky půdou a tituly. Pod jeho vedením se východofranské království začalo stabilizovat. Rozdělení Verdunu však mělo nejen územní následky, ale také vedlo k oddělení kulturnímu a jazykovému. Na západě se prosadila románská řeč, která později vedla k vzniku francouzštiny. Na východě zůstala dominantní starohornoněmčina, jež se postupem času transformovala na různé německé dialekty. Verdun se tak stal významným milníkem v evropské jazykové historii. Církev sehrála v tomto procesu klíčovou roli, neboť byla jedinou institucí, která přežila napříč hranicemi. Biskupové a další církevní představitelé se nestali pouze duchovními vůdci, ale i poradci a administrátory. Pomáhali udržovat království soudržné díky společným pravidlům, vzdělání a víře. Přesto bylo východofranské království křehkým útvarem, kde kmeny si zachovali svou nezávislost a králova moc byla omezena. Neustále vznikaly konflikty mezi vévody a panovníkem. Jednota musela být neustále obhajována, což se stalo vzorem, který dlouho ovlivňoval německou historii. Politicky znamenalo rozdělení Verdunu, že dědictví Karla Velikého již nevytvářelo jedno království, ale 3 samostatné mocnosti. Východofranské království si vytvořilo vlastní identitu, která se udržela. Z historického hlediska to byl skutečný zlom, který dal vzniknout německému království. Nicméně toto království nebylo uzavřeným národním státem. Představovalo pestré plátno hrabství, vévodství, biskupství a klášterů. Autorita krále závisela na jeho schopnosti získat podporu těchto knížat a pánů. Silný král mohl formovat království, zatímco slabý rychle ztrácel vliv. Lidé té doby si tohoto epochálního přechodu nevšimli tak jako my dnes. Pro ně byla smlouva z Verdunu mírovým ujednáním po ničivých bratrovražedných válkách. Pro nás však představuje chvíli, kdy se cesty Francie a Německa začaly oddělovat, což mělo po staletí formovat evropskou historii. Tak bylo východofranské království zrozeno. Nebylo to hotové Německo, ale jeho počátky. Jeho budoucnost byla v rukou vládců jako Heinrich I., Otto Veliký a císaři, kteří následovali během vrcholného středověku. Cesta však začala v Verdunu, v dohodě, která vznikla z dynastických potřeb. Po rozdělení Verdunu zůstalo východofranské království volnou sítí kmenů a knížat. Až v 10. století se objevil panovník, který dal tomuto království jasnou podobu. Otto Veliký. Vládl od roku 936 do 973 a je považován za skutečného zakladatele pozdějšího svatého římského impéria. Jeho otec Heinrich I., známý také jako Vogler, již položil základy. Heinrich v roce 920
dosáhl příměří s Maďary, jezdeckým národem z Maďarska, a zároveň upevnil království zevnitř. Po jeho smrti převzal Otto vládu a překonal otce. Již na počátku své vlády se Otto musel potýkat s odporem. Vévody a dokonce i členové jeho vlastní rodiny se několikrát vzbouřili. Otto reagoval s odhodláním a tvrdostí. Porazil vzbouřence, upevnil svou autoritu a posílil království víc než kterýkoliv z jeho předchůdců. Klíčový okamžik nastal v roce 955. V létě se maďarské vojsko vrhlo do jižního Německa. Desítky let terorizovali střední Evropu, prováděli rychlé jezdecké útoky, plenili vesnice a města a spálili úrodná pole na popel. Nyní se dostali hluboko do Bavorska, kde představovali hrozbu pro Augsburg. Otto čelil tomuto nebezpečí. Na Lechfeldě, rovině poblíž Augsburgu, se odehrála rozhodující bitva. Král shromáždil armádu ze Saska, Bavorska, Švábska a Frank. Podle kronikářů se osobně postavil do řad svých vojáků, pozdvihl kříž a povzbudil je k boji. Bitva skončila ohromujícím vítězstvím. Maďaři byli poraženi a jejich expanze byla navždy zastavena. Evropa byla osvobozena od trvalé hrozby. Z krále, který dříve musel usilovat o uznání, se stal vládce, kterého lidé oslavovali jako zachránce říše. Tento triumf výrazně posílil Ottovo postavení. Avšak on se nehodlal spokojit pouze s vojenskou slávou. Vytvořil nový systém, později známý jako systém říšské církve. Místo aby se spoléhal pouze na světské vládce, přiblížil biskupy a duchovenstvo k trůnu. Získali majetky a práva, ale museli zůstat věrní králi. Protože církevníci nezakládali vlastní dynastie, jejich moc po smrti opět přecházela do rukou krále. Tento model zajistil Ottovi vliv nad rozsáhlými částmi říše. Jeho pohled se brzy obrátil k Itálii, kde papežství čelilo nepokojům. Rivalizující šlechtické rody se snažili o moc. Otto využil situace, překročil Alpy a zavedl pořádek. V roce 962 byl v Římě korunován papežem Janem X. na císaře. Tím obnovil tradici Karla Velikého a spojil východofranskou říši s nárokem na císařskou hodnost. S touto korunovací začalo období, které později dostalo název Svatá říše římská. Otto se neviděl pouze jako král jednoho národa, ale jako ochránce celé křesťanské církve. Jeho autorita se rozprostírala od Saska po Sicílii a jeho vliv formoval evropskou politiku. Císařství však přineslo i nové výzvy. V Itálii musel Otto opakovaně zasahovat, aby podpořil papeže nebo čelil vzpourám. Spojení říše a církve, které pro něj představovalo záruku stability, zároveň vytvořilo základy pro budoucí konflikty mezi císaři a papeži. Když Otto v roce 966 zemřel, zanechal za sebou říši, jež byla větší a stabilnější, než kdy dříve od časů Karla Velikého. Jeho vítězství na Lechfeldě zajišťovalo vnější bezpečnost a jeho korunovace v Římě byla ideologickým základem. Byl víc než jen král, stal se prvním císařem z východu, jehož nástupci po staletí uplatňovali nárok na římské dědictví. Pro Německo znamenala Ottova vláda zásadní obrat. Z rozptýlených kmenů se formovala říše se společnými strukturami. Z nejisté královské moci vzniklo císařství, které mohlo hrát významnou roli na evropské scéně. Otto Veliký se stal měřítkem, podle něhož se hodnotily budoucí generace vládců. Jeho vítězství na Lechfeldě v roce 955 a císařská korunovace v Římě o 7 let později z něj učinili neochvějného vládce. Jeho skutečný úspěch však spočíval nejen ve vojenských triumfech či korunovaci, ale především v pořádku, který pro říši zavedl. Struktura, jež novým způsobem spojovala světskou moc s církví. Otonové, konkrétně Otto Veliký, jeho syn Otto II. A vnuk Otto III. Vládli říši téměř 100 let. V průběhu této doby
se sformoval tzv. Říšsko-církevní systém. Tento model se snažil zajistit moc v království, aniž by se dostal pod vliv mocných kmenových vévodů. Vévodové ze Saska, Bavorska, Franka, Šváb byli silní muži, disponující vlastními armádami, hrady a družinami. Každý z nich měl potenciál destabilizovat říši, pokud by se postavil proti králi. Heinrich I. toto napětí zažil, stejně jako Otto Veliký v počátcích své vlády. Bylo třeba najít trvalé řešení a odpověď se ukázala ležet v církvi. Biskupové a další církevní představitelé hráli klíčovou roli. Spravovali rozsáhlé majetky a vedli diecéze a kláštery. Měli však jednu zásadní výhodu. Nemohli zakládat dynastie. Když biskup zemřel, nezanechal za sebou syna, který by mohl dědit jeho post. Tím se otázka nástupnictví opět dostávala do rukou krále. Otto této situace důmyslně využíval. Dosazoval do biskupských úřadů muže, kteří mu byli oddaní. Obdarovával je pozemky, právy a pravomocemi, které je téměř povyšovaly na úroveň knížat. Tato říšská církev se stala oporou jeho vlády. Duchovní se stávali kancléři, poradci a správci říše. Kláštery získaly ochranu, rozvíjely se školy a písařské dílny, které podporovaly vzdělání a administrativu. Pro tehdejší obyvatelstvo byl tento nový pořádek zřejmý. Biskupové cestovali nejen s křížem, ale i se mečem, vedli vojska, spravovali hrady a vybírali daně. Kláštery, dříve tichá místa modlitby, se proměnily v centra politické a ekonomické moci. Zvláště pod vládou Otce II. Nabyla tato vazba téměř mystického rozměru. Mladý císař, vnuk Ottona Velikého, snil o obnoveném Římě, o říši, která by spojila církev a stát v jednotném křesťanském pořádku. Jeho vztah k papežství byl úzký a jeho pohled směřoval do Itálie. Ačkoliv zemřel v roce 1003, jeho vize ukazuje, jak silně otonská vláda spoléhala na duchovní symboly. Tento pořádek přinesl stabilitu, avšak byl také křehký. Čím více se církev podílela na světské moci, tím víc se objevovalo pokušení zaměnit role kněze a knížete. Biskup sloužící císaři mohl být zároveň nárokován papežem. Právě zde se ukrýval klíč k pozdějším konfliktům, jež vyvrcholily v investiturním sporu. Pro říši Otonů však byl tento systém úspěšný. Zajišťoval vládu nad rozlehlým územím od Severního moře až po Itálii a od Burgundska po Böben. Učinil císaře nezávislým na náladách kmenových vévodů a podporoval vzdělání, jelikož kláštery a katedrální školy se staly centry vědění. Otonové zanechali také významné kulturní dědictví. Takzvané otonské umění spojovalo římské a byzantské vlivy s germánskými tradicemi. Církve jako v Hildesheimu nebo Quedlinburgu, rukopisy, vyřezávané slonoviny a zlatnické práce dodnes svědčí o epoše, která se vyznačovala politickou i duchovní silou. Když Otto II. V roce 1003 zemřel, následoval ho Heinrich II., poslední císař z otonského rodu. Pokračoval v politice svých předchůdců, upevnil systém říšské církve a úzce spolupracoval s náboženskými představiteli. Dokonce byl později svatořečen. S jeho smrtí také skončila otonská dynastie, avšak její uspořádání mělo dalekosáhlé následky. Otonové transformovali říši kmenů na říši se zavedenými strukturami. Jejich inovativní přístup k zajištění světské moci prostřednictvím církevních úřadů byl originální, ale nesl s sebou určitá rizika. Pro budoucí generace panovníků se stal vzorem, ale i zátěží, neboť spojení koruny a kříže bylo silné, avšak mohlo se i snadno rozpadnout. Smrtí Jindřicha II. Došlo ke konci vlády Otonů. Novou dynastii nastoupili Salierové. Pocházeli z Franka s Konrádem I., přivedli na trůn prvního císaře své linie. Pod Salierovci dosáhla říše značné moci. Nicméně právě v této době vypukl konflikt,
který měl po staletí ovlivňovat vztah mezi císařem a církví, spor o investituru. Zpočátku se zdálo, že vláda Salierů je stabilní. Konrád II. A jeho syn Jindřich II. Upevnili říši, vedli války proti Polsku a Maďarsku a drželi knížata v šachu. Jindřich II. Byl považován za jednoho z nejvlivnějších panovníků své doby. Avšak po jeho předčasné smrti v roce 1056 se na trůn dostal jeho syn Jindřich VI. Jako dítě. Poručnictví oslabilo korunu a když Jindřich mohl začít vládnout, čelil novým odporům. Klíčovou otázkou se stalo, kdo má právo jmenovat biskupy. Dosud král uděloval biskupské úřady pomocí prstenu a berlou. To mělo hlubší význam, neboť to znamenalo, že císař měl kontrolu nad výběrem biskupů a tím i nad říšskou církví. Papež Gregor VI. Zpochybnil toto právo a prohlásil, že pouze on sám může provádět duchovní jmenování. Císař již neměl mít slovo v biskupských záležitostech. Pro Jindřicha I. To byl útok na jeho autoritu. Ztrátou práva jmenování by oslaboval klíčový nástroj své moci. Na tuto výzvu reagoval razantně, sesadil papeže, alespoň podle svých vlastních tvrzení, a nechal ho ponížit. Gregor se pomstil a v roce 1060 exkomunikoval císaře. Toto vyloučení mělo zásadní důsledky. Neznamenalo to pouze vyloučení z církve, ale také to, že poddaní Jindřicha už nebyli povinni mu sloužit. Mnozí knížata toho využili a postavili se proti němu. Císař se ocitl osamocený. V této kritické situaci mu zbývala jediná možnost – smíření. V zimě roku 1077 se vypravil do Itálie. Naboso, oblečený v kajícím rouchu, strávil 3 dny čekáním ve sněhu před hradem Canossa, kde se nacházel papež Gregor. Až po této veřejné potupě ho papež opět přijal do církve. Cesta do Canossy se stala symbolem. Ukázala, že i ten nejmocnější císař může být donucen podřídit se duchovní autoritě. Pro současníky to byl ohromující pohled. Vládce říše, který musel žádat o milost papeže. Avšak konflikt tímto nebyl ukončen. V následujících desetiletích pokračoval spor s různými výsledky. Císař a papež usilovali o to, kdo má rozhodující slovo v říši. Až v roce 1220 byl uzavřen Wormský konkordát. Tato dohoda stanovila, že jmenování biskupů provádí papež. Nicméně císař mohl i nadále participovat na volbě a udělovat světská práva. Investiturní spor trvale pozměnil mocenské poměry v říši. Císař přišel o část své přímé kontroly nad církevními záležitostmi, zatímco papežství se stalo nezávislejším. To vedlo k posílení vlivu knížat, protože koruna už nemohla tolik spoléhat na říšskou církev. Salíská dynastie tuto roztržku přežila jen několik generací a po Jindřichovi VI. A jeho synu Jindřichovi V. vymřela v roce 120. Jejich dědictví však mělo dalekosáhlé dopady. Konflikt mezi císařem a papežem otřásl základy říše a vytvořil vzor, který provázel německou historii až do pozdního středověku. Cesta na Canossu zůstala v kolektivní paměti jako mnohem víc než jen historická událost. Stala se symbolem toho, jak duchovní moc mohla donutit světskou autoritu k podvolení a připomínkou křehkosti říšského pořádku, když se císař, papež a knížata navzájem postavila. Po konci Salíců nastoupila nová dynastie, Hohenstaufové, pocházející ze Švábska. A začala éra, jež patřila k nejzářivějším, ale i nejkonfliktnějším obdobím středověkých dějin. Pod vládou Fridricha III., známého jako Barbarossa, dosáhla říše v 12. století vrcholu, avšak také se dostala do konfliktů, které ji dovedly až na samý okraj. Barbarossa nastoupil na trůn v roce 1155 a jeho přezdívka Červenobradý svědčila o fascinaci, kterou vzbuzoval u svých současníků. Považoval se za mocného, charismatického vládce, jehož cílem bylo jak upevnit říši,
tak obnovit císařskou důstojnost. Jedním z jeho klíčových cílů byla Itálie. Císaři od Oty Velikého opakovaně usilovali o kontrolu nad Lombardií a Římem, avšak narazili na odpor měst, které chtěla hájit svou svobodu. Města jako Milán, Cremona a Verona se nehodlala podřídit císařské moci. Barbarossa několikrát překročil Alpy, aby tyto obce podrobil. Jeho tažení do Itálie mělo různorodý úspěch. Zpočátku dokázal města porazit a dokonce zničit Milán, ale brzy se obce spojily do takzvaného Lombardského svazu, což vážně ohrozilo jeho moc. V roce 1176 došlo u Legana k rozhodujícímu střetu. Barbarossova armáda byla poražena vojsky měst, což ho v roce 1178 donutilo uzavřít mír v Konstanz, kde uznal samostatnost obcí. Přesto zůstal Barbarossa silným vládcem. Uvnitř říše posílil svou pozici prostřednictvím zprostředkování mezi knížaty a zajištění pořádku. Uměl vytvářet spojenectví a zapojovat i své protivníky. Jeho vliv sahal až k hranicím Polska, Čech a Burgundska. Na evropské scéně hrál také centrální roli. Byl v úzkém kontaktu s králi Anglie a Francie. Občas jako spojenci, občas jako rivalové. Vztah s papežem Alexandrem II. Byl obzvlášť napjatý. Barbarossa se považoval za nejvyššího vládce křesťanstva, zatímco papež usiloval o svou nezávislost. Opakovaně docházelo k otevřeným konfliktům, ale nakonec papež prosadil svou. Kromě politiky a válečných konfliktů také Barbarossa formoval symbolickou moc císařství. Říšské insignie, jako koruna, žezlo a říšské jablko, získaly za jeho vlády nový lesk. Ceremonie, dvorské dny a říšská shromáždění byly pečlivě naplánovány. Císař měl být nejen vládcem, ale také jasným symbolem pořádku a cti. Barbarossa se stal hrdinou třetí křížové výpravy. V roce 1198 vyrazil společně s anglickým králem Richardem Lví srdce a francouzským králem Filipem na východ s cílem opětovného dobytí svaté země. Avšak jeho pokus skončil neúspěchem. V létě při překonávání řeky v Anatolii tragicky utonul. Jeho smrt byla šokující událostí. Srdce se rozptýlila. Křížová výprava utrpěla těžkou ztrátu. Jeho odchod se rychle stal legendou. Brzy se začalo povídat. Barbarossa nezemřel, ale spí v jeskyni pohoří Kyhäuser, kde sedí u kamenného stolu. Jeho červený vous roste skrze kámen a jednoho dne se vrátí, aby obnovil říši. Tato pověst přetrvala po staletí a učinila z něj mytologickou postavu německých dějin. Pod vládou Štaufů se říše stala evropskou velmocí. Friedrich Barbarossa byl symbolem této slávy, spojující vojenskou sílu, diplomatické dovednosti a smysl pro symboly moci. Nicméně jeho porážky v Itálii a předčasný odchod také ukázaly limity císařské autority. Doba Staufů přinesla nejen politické úspěchy, ale také kulturní rozkvět. Minnesang zažil svůj vrchol, hrady se stavěly z kamene a s bohatou symbolikou. Obraz rytíře jako dvorského bojovníka se formoval v této epoše. Barbarossa dodnes zůstává jedním z nejznámějších středověkých vládců. Jeho červený vous, italská tažení a tragická smrt během křížové výpravy vytvářejí postavu, která se pohybuje mezi historií a legendou. S ním dosáhla císařská důstojnost vrcholu, jehož záře přesahovala jeho vlastní existenci. Vztah mezi císařem a papežem byl po staletí poznamenán napětím, které pod Staufy nabralo na intenzitě. Otázka zněla, kdo má nejvyšší autoritu v křesťanství? Císař, který se viděl jako světský vládce, nebo papež, jenž se prohlašoval za Kristova zástupce na zemi? Již během investiturního sporu mezi Saliany se ukázalo, jak nebezpečný tento konflikt může být. Pod Staufy však získal ještě větší rozměr, protože papežství samo o sobě posílilo. Od gregoriánské reformy v 11. století. Století se papežové nebrali pouze jako duchovní vůdci,
ale také jako soudci králů a císařů. Fridrich Barbarossa se snažil tento nárok omezit. Nárokoval si právo dosazovat biskupy v Itálii a viděl se jako nejvyšší ochránce církve. Papež Alexandr II. Se však důrazně bránil. Následovalo období sporů, které se netýkaly jen duchovních otázek, ale také moci nad městy, zeměmi a lidmi. Tento konflikt se symbolicky odehrával na dvorských dnech a synodách. Císař se prezentoval s korunou a insigniemi, zatímco papež odpověděl klatbou a exkomunikací. Pro současníky to bylo představení s vážným podtextem. Když byl císař vyřazen, mohli mu knížata vypovědět věrnost. A když byl papež oslaben, mohl císař ovládnout italská města nebo dokonce samotný Řím. Porážka Barbarossy u Legana v roce 1176 ukázala limity císařské moci v Itálii. Tento výsledek nepřímo posílil papeže, který se stal podporovatelem Lombardské ligy. Barbarossa musel ustoupit a v mírové dohodě v Konstanci uznal nezávislost měst. I když zůstal císařem, jeho sen o absolutní dominanci nad Itálií se rozplynul. Po Barbarossovi zůstával vztah s papežem napjatý. Jeho vnuk Fridrich II., známý jako Stupor Mundi, tedy úžas světa, pokračoval v konfliktech. Byl vysoce vzdělaný, ovládal několik jazyků a podporoval vědu a umění, ale často se dostával do sporů s papežem. Fridrich II. Vedl křížovou výpravu, při níž se mu podařilo vyjednat návrat částí Jeruzaléma. Nikoli však vítězstvím na bojišti. Papež Řehoř ho exkomunikoval, protože Fridrich příliš dlouho otálel stažením do svaté země. Později byl opět vyloučen, když odmítl papežské nároky na jižní Itálii a Sicílii. Nepřetržité spory mezi císařem a papežem oslabovaly říši. Zatímco císař bojoval v Itálii, němečtí knížata využívala příležitosti k rozšiřování své moci. Města si začala uvědomovat svou sílu a kláštery s biskupstvími se projevovala samostatněji. Ideál sjednocené křesťanskosti pod císařským vedením zůstal pouhou iluzí. Pro papeže však tyto spory představovaly nástroj k posílení jeho nezávislosti. Tvrdili, že mají právo sesazovat krále a císaře a usadili se jako nejvyšší autorita křesťanství. V této době bylo papežství mocnější než kdy jindy, avšak zároveň protkáno intrikami a politickými hrami. V kolektivní paměti lidstva zůstal tento mocenský konflikt klíčovým motivem středověku, ukazujícím na to, že světská a duchovní moc nemohly existovat bez vzájemného konfliktu. Obě strany si nárokovaly vrcholné postavení, ale žádná z nich nemohla tuto ambici naplnit současně. To vedlo k neustálému boji, který oslabil říši a ohrozil její vnitřní soudržnost. Fridrich II., vnuk Barbarossy, patří mezi nejvýznamnější středověké vládce. Narodil se v roce 1194 v Jesi u Ancony a byl králem Sicílie, králem Jeruzaléma a císařem svaté říše římské. Jeho současníci ho přezdívali Stupor Mundi, což znamená úžas světa. Jeho dětství bylo neobvyklé. Brzy přišel o oba rodiče a papež se stal jeho poručníkem, vychovávajíc ho v multikulturním prostředí, kde žili vedle sebe křesťané, muslimové a židé. Fridrich vyrůstal v atmosféře, v níž se mísily jazyky, zvyky a náboženství. Naučil se latinsky, řecky, arabsky a dokonce i trochu hebrejsky. Tato kulturní rozmanitost ovlivnila jeho pozdější způsob vlády. Jako císař v sobě Fridrich spojoval vzácné vlastnosti. Byl vzdělaným panovníkem, jenž na svůj dvůr přitahoval básníky a učence. Pod jeho patronací vznikla sicilská básnická škola, která byla předchůdcem italské literatury. Napsal také dílo o sokolnictví, které se četlo ještě po staletích. Zároveň byl mocným politikem, který neúnavně usiloval o kontrolu nad Itálií a říší. Jeho vztah k papežství byl od začátku napjatý. V roce 1225 byl sice v Římě korunován císařem,
ale brzy poté vypukly konflikty. Papež vyzval Fridricha, aby se vydal do svaté země a splnil své křížové výpravy. Dlouho zvažoval, protože nejprve chtěl upevnit svou moc v Německu a na Sicílii. Když se konečně v roce dostal na cestu, byl již pod exkomunikací. Přesto dosáhl nečekaných úspěchů. Díky dohodě se sultánem Al-Kamilem získal pro křesťany Jeruzalém, Betlém a Nazaret, aniž by se odehrálo jediné střetnutí. Fridrich se poté sám korunoval za krále Jeruzaléma, což bylo jeho vítězství. Papež však exkomunikaci odmítl zrušit. Napětí rovněž vzrostlo v Itálii. Fridrich usiloval o expanze na Sicílii, zatímco papežové se obávali, že budou obklopeni mocnou císařskou říší. Neustále vyhlašovali klatbu. Fridrich reagoval vojenskými taženími a politickými intrikami, což vedlo k desetiletím konfliktů. Jeho vláda v říši byla proměnlivá. Zatímco často pobýval v Itálii, němečtí knížata využívala situace k posílení své nezávislosti. Města a biskupové se těšili větší svobodě, což vedlo ke ztrátě účinnosti království. Fridrichova vize silné císařské moci narážela na své limity. Současně vytvořil správní systém, který byl pro svou dobu pokrokový. Na Sicílii nechal zpracovat zákony, které zajišťovaly pořádek a jednotu, a zaváděl úředníky, soudce a daňový systém. Někteří historici to považují za počátek moderního státního uspořádání. Fridrichova osobnost fascinovala jeho současníky. Někteří jej obdivovali jako vzdělaného vládce, který vedl korespondenci se vědci, zkoumal přírodu a uznával arabskou kulturu. Jiní jej viděli jako nebezpečného kacíře, který příliš spolupracoval s muslimy a podkopával církevní autoritu. Málo který vládce vyvolával tak silné rozdělení názorů. Jeho konec byl stejně dramatický jako jeho život. V roce 1255 zemřel v jižní Itálii a s ním postupně upadala vláda Štauferů. Jeho syn Konrád a vnuk Konrádín se nedokázali prosadit. Dynastie, která kdysi zářila s Barbarossou, se propadla do chaosu. Přesto Fridrich II. Zůstává v paměti. Jeho vzdělání, zákony, křížová politika a neochvějný spor s papežem z něj učinili osobnost s dalekosáhlým dopadem. Pro některé byl předchůdcem moderního vládce, pro jiné varovným příkladem o hranicích císařské moci. V dlouhé historii středověku se vyčleňuje jako jeden z nejvýznamnějších císařů. Vládce, který uchvátil svět, ale zároveň oslabil říši, kterou se snažil obnovit. Po jeho smrti v roce 1255 začala pro říši éra nejistoty. Jeho nástupci byli slabí, jejich mocenské nároky sporné a knížata využívala situace k posílení svých vlastních pozic. Toto období, později nazvané Velkým interregnum, trvalo až do zvolení Rudolfa Habsburského v roce 1273. Byla to doba, kdy říše formálně existovala, ale bez pevné ruky císaře se začala rozpadat. Nejprve na trůn nastoupil Fridrichův syn Konrád, ale Barely se mohl prosadit. Itálie byla ztracena. Sicílii ovládli papeští odpůrci a v Německu mu chyběla podpora knížat. Po jeho předčasném úmrtí v roce 1359 zůstal pouze jeho mladý syn Konrád. Ten představoval poslední naději rodu Hohenstaufů. Avšak když převzal dědictví, byl ještě dítětem. Knížata dávno plánovala nové kandidáty a papež se snažil Hohenstaufy úplně vymazat. Když se Konrád v roce 1368 odvážil podniknout cestu do Itálie, byl zajat a v Neapoli popraven, když mu bylo pouhých 16 let. Z jeho smrtí vymřel rod Hohenstaufů a říše zůstala bez vedení. Několik šlechticů si začalo nárokovat královský titul, ale nikdo se nedokázal prosadit. Dva soupeři, Richard z Cornwallu a Alfons z Kastilie, byli zvoleni současně. Zatímco Richard občas pobýval v Německu, Alfons se držel daleko a jeho nárok na titul byl pouze formální.
skutečnou moc v zemi drželi knížata. Toto interregnum zásadně proměnilo uspořádání v říši. Bez silného krále se moc dostávala do rukou velmožů, vévodů, biskupů a hrabat, kteří stavěli hrady, razili mince a vedli vlastní války. Některá města, zejména na jihu a západě, využila této situace k zajištění své nezávislosti. Svobodná města jako Kolín, Norimberk nebo Lübeck získávala kontrolu nad obchodními cestami Rýna, Dunaje a do Itálie i Flander a stala se stále bohatšími a vlivnějšími. Pro obyvatelstvo to znamenalo nejistotu, zvyšující se napětí mezi šlechtici, přepadení obchodních karavan a lokální konflikty. Ti, kdo hledali ochranu, se obraceli spíše na města nebo duchovní knížata než na vzdáleného krále. Říše jako celek ztrácela svou soudržnost, zatímco v této době se formovala nová politická realita. Knížata si uvědomila, že mohou oslabit krále, ale bez něj se neobejdou. Král byl nutný k symbolizaci pořádku, potvrzování zákonů a udržení myšlenky říše naživu. Chtěli však vládce, který by byl na nich závislý. Proto zvolili v roce 1273 Rudolfa Habsburského. Nebyl tak mocným vládcem jako Barbarossa nebo Friedrich II., spíše nevýznamným hrabětem z Alsaska, což ho činilo atraktivním. Knížata doufala, že ho budou moci ovládat. S Rudolfem skončilo interregnum a do historie vstoupila nová dynastie, Habsburkové. Velké interregnum zůstává klíčovým zlomem, ukazujícím, jak křehká byla císařská hodnost bez silného vůdce. Také odhalilo, jak moc se říše stala závislou na knížatech. Od té doby bylo jasné, že žádný císař nemůže vládnout bez jejich souhlasu. Volby krále, které byly později stanoveny ve Zlaté bule, mají kořeny právě v této zkušenosti. Interregnum se stalo propastí mezi dvěma epochami, leskem Hohenstaufů a trvalou vládou Habsburků. Byla to doba, kdy říši hrozilo rozpadnutí na jednotlivé části, a přesto přežila, neboť myšlenka císařství, navzdory všem slabostem, nezmizela. Zatímco králové a knížata v raném a vrcholném středověku soupeřili o moc, vyvstávala nová síla, města. Z nenápadných osad se stala centra obchodu, řemesel a občanského sebeurčení. Tento vývoj začal v 10. století a dosáhl vrcholu ve 14. století, přičemž měl různé příčiny. Na jedné straně rostla populace, což vedlo k větší poptávce po zboží, nástrojích a potravinách. Technologický pokrok v zemědělství a řemeslech přinesl přebytky, které bylo možné prodávat na trzích. V místech, kde obchod prosperoval, vznikaly trvalé osady, jež se staly základem měst. Zpočátku je chránily hrady nebo biskupské rezidence. Trhy se konaly u základů hradu, kde se usazovali řemeslníci a přicházeli obchodníci. Časem byly osady obehnány hradbami a obyvatelé získali specifická práva. Mnohá města se těšila císařským či knížecím privilegiím, což zahrnovalo právo na trh, clo a samosprávu. Pro lidi ve středověku znamenal přechod z vesnice do města doslova vstup do nového světa. Ulice byly plné života. Kováři pracovali, pekaři nabízeli čerstvý chléb, koželuzi zpracovávali kůže a obchodníci nabízeli tkaniny, sůl, víno či železářské zboží. Trhy byly hlučné, pestré a naplněné vůněmi. Život ve městě poskytoval mnohem více příležitostí než venkov. Výjimečným jevem se stalo uznání městských práv. Občané si volili své zástupce, organizovali se do cechů a spravovali své záležitosti. Výrok "městský vzduch osvobozuje" vystihoval jejich sebevědomí. Poddaný, který strávil rok a den ve městě, mohl dosáhnout svobody. Města se stala domovem nové sociální třídy, buržoázie, složené z obchodníků, řemeslníků a členů městských rad, kteří se nacházeli mezi šlechtou a rolníky. Jejich postavení nebylo dáno narozením, ale schopnostmi a majetkem.
Tím došlo k zásadní proměně společnosti. Obchod na severu zaznamenal mimořádný růst s vznikem Hanzy, společenství obchodníků a později měst, které organizovalo výměnu zboží přes Baltské a Severní moře. Města jako Lübeck, Hamburg, Brémy, Gdaňsk a další se spojila, aby zajistila obchodní trasy, zakládala společné flotily a získávala privilegium v cizích zemích. Hanza přetvořila oblast Baltského moře na jedno z klíčových hospodářských center Evropy. Na jihu města rovněž prosperovala, přičemž Augsburg, Norimberk a Řezno byly důležitými uzly mezi Itálií a severní Evropou. Obchodníci jako Fuggerové a Welserové se na konci středověku stali mezinárodně působícími bankéři. Obchod s kořením, hedvábím a drahými kovy přinesl obrovské bohatství, jež se odráželo v kostelech a radnicích, které se staly symbolem městského blahobytu. Gotické katedrály se tyčily k nebi, zatímco radnice svědčily o hrdosti obyvatel. Umění, hudba a literatura zde našly nové patrony, čímž se města proměnila v kulturní centra. Nicméně s růstem přišlo i napětí. Uvnitř měst se objevily konflikty mezi bohatými patricii a obyčejnými řemeslníky, kteří usilovali o podíl na rozhodování. Povstání otřásla některými městy, zatímco knížata s obavami sledovala rostoucí moc měst. Neustále se snažili obnovit svou kontrolu. Přestože došlo k mnoha konfliktům, města zásadně přetvořila říši. Vytvořila síť trhů, ulic a obchodních cest, které spojovaly lidi a regiony. Dala buržoazii hlas, jehož ozvěna se na konci středověku stále více zesilovala. A uchovala svobody, které by jinak v zastínění hradů a klášterů byly téměř nepředstavitelné. Říše zůstala pestrým mixem knížectví, biskupství a hrabství, avšak města se mezi nimi silně prosadila. Německo se proměnilo v místo, kde obchod, znalosti a kultura volně proudily napříč hranicemi. Dnes můžeme vidět jejich odkaz v architektuře, náměstích a radnicích, které pocházejí z této doby. Když skončilo interregnum, ukázalo se, že moc v říši nespočívala pouze na císaři, ale především na principech. To oni rozhodovali o tom, kdo se stane králem. Dlouho však neexistovala jasná pravidla. Opakované volby a spory o trůn vedly k chaosu. Až ve 14. století byl zaveden řád, který měl tuto nejistotu ukončit. Zlatá bula. Iniciátorem byl císař Karel IV., příslušník rodu Lucemburků, který byl v roce 1346 zvolen králem. Karel si uvědomil, že autorita krále může být posílena, pokud je volební proces jasně vymezen. Bez pevných pravidel hrozily neustálé konflikty mezi knížaty. V roce 1356 Karel vydal v Norimberku a Metách obsáhlý zákoník, který se podle zlaté pečeti, kterou nesl, nazývá Zlatou bulou. Tento dokument se dodnes považuje za jakýsi ústavní základ středověké říše. Zlatá bula určila, že 7 kurfiřtů mělo výhradní právo zvolit krále. 3 mezi nimi byli duchovní. Arcibiskup v Mohuči, arcibiskup v Kolíně a arcibiskup v Trevíru. 4 byly světské. Český král, falcký hrabě na Rýně, vévoda saský a markrabě braniborský. Těchto 7 se stalo sborem, který rozhodoval o královské hodnosti. Proces byl jasně regulován. Volba se měla konat ve Frankfurtu, korunovat se v Aachenu a první říšský sněm nového krále v Norimberku. Pokud kurfiřti nebyli jednotní, stačila prostá většina, aby se předešlo dvojvolbám. Zlatá bula však znamenala víc než jen volební zákon. Zajišťovala také zvláštní práva kurfiřtů. Ti mohli razit mince, vybírat daně a spravovat svá území téměř jako nezávislí panovníci. Tím byla jejich moc oficiálně uznána a posílena. Císař je již nemohl obcházet. Pro říši to mělo 2 důsledky. Na jedné straně se volba krále zorganizovala a stala se předvídatelnější. Říše tak získala stabilitu, protože legitimita vládce
byla jasně regulována. Na druhé straně však Zlatá bula oslabovala centrální moc. Císař se stal závislým na souhlasu princů a bez jejich podpory mohl dosáhnout jen málo. V praxi to vedlo k dalšímu rozdrobení. Kurfiřti a mnozí další princové využívali svá práva k výstavbě hradů, vytváření vlastních armád a rozšiřování svých území. Říše zůstávala mozaikou vládců, kde císař byl spíše symbolem bez skutečné moci. Přesto měla Zlatá bula obrovský vliv. Formovala říšské právo po více než 400 let až do raného 17. století. Určila, kdo měl moc rozhodovat o koruně, a učinila z princů skutečné nositele říšského pořádku. Také měla symbolický význam. Slavnostní pečeti, nádherný jazyk a přesně stanovené ceremonie ukázali, že říše měla uspořádání, které přesahovalo každodenní záležitosti. Královská hodnost už nebyla jen otázkou mocenských bojů, ale stala se otázkou psaného práva. Pro lidi té doby zůstala Zlatá bula vzdáleným dokumentem, avšak jejich důsledky cítili v běžném životě. Páni, posíleni svými výsadami, vládli svým zemím s větší nezávislostí. Města se často musela podřizovat jejich vlivu. Sedláci nesli břemeno daní, ale stále přetrvávala myšlenka říše, která se s každým královým rozhodnutím znovu obnovovala. Zlatá bula se stala klíčovým okamžikem. Nesformovala říši v jednotnou monarchii, nýbrž v spolek států pod společnou korunou. Zavedla pořádek, ale také zajistila trvalost pro moc pánů. Středověké Německo nebylo pouze příběhem císařů, papežů a velkých bitev. Bylo to především o životě lidí ve vesnicích, hradech, městech a klášterech, kteří utvářeli svůj každodenní život. Pro většinu to znamenalo tvrdou práci, nejistotu a závislost. Přesto existovaly slavnosti, rituály a struktura, která poskytovala oporu. Většina populace žila na venkově. Sedláci obdělávali pole, chovali dobytek a tím živili společnost. Jejich rok byl řízen přírodními cykly. Na jaře orání a setí, v létě senoseč, na podzim sklizeň, v zimě se obávali, zda budou mít dostatek zásob a palivového dřeva. I malé neúrody mohly přivodit hlad a nepříznivé počasí mohlo celé vesnice přivést do bídy. Mnoho sedláků bylo nevolníků. Jako poddaní byli pod mocí vrchnosti, museli platit daně nebo vykonávat robota. Avšak i v této závislosti se vesnice stávaly uzavřenými společenstvími. Pomáhali si navzájem při sklizni, sdíleli zvyky a společně oslavovali církevní svátky, které určovaly rytmus roku. Nad sedláky stála šlechta, rytíři a páni žili v kamenných pevnostech, které se tyčily nad údolími a cestami. Měli sloužit jako ochrana, ale často také jako demonstrace moci. Rytíři nebyli pouze bojovníky. Dodržovali čestný kodex, který vyžadoval věrnost, statečnost a zbožnost. Na turnajích předváděli svou dovednost v boji a v Minnesangu vyjadřovali oddanost idealizované dvorské lásce. Pro sedláky museli tito rytíři představovat vzdálený svět, v němž lesk a okázalost určovali každodenní život, i když mnohé hrady měly spíše chudou a nepohodlnou povahu. Třetím zásadním pilířem byla církev, která ve středověku hrála všudy přítomnou roli. Zvonění kostelních zvonů určovalo denní rytmus. Kněží udělovali svátosti od křtu až po pohřeb a kalendář se řídil svátky svatých, postními obdobím a procesími. Kláštery nebyly jen místy modlitby, ale také centry znalostí a vzdělání. Mniši opisovali knihy, uchovávali antické texty a vytvářeli nové formy umění a hudby. Mnohé kláštery byly navíc velkými pozemkovými vlastníky, kteří vládli nad vesnicemi a sedláky jako světské pány. Biskupové a PTE často stáli politicky na stejné úrovni jako vévodové a hrabata. Od 12. století se objevila nová síla – města. Tam vládl jiný život než na venkově. Úzké uličky, trhy, dílny a městské brány utvářely jeho obraz.
Obchodníci nabízeli látky, sůl a víno. Řemeslníci kovali, šili a obráběli. Městští občané se sdružovali do cechů, volili své rady a bránili svá práva vůči pánům a biskupům. Pro některé sedláky znamenalo přestěhování do města krok k osvobození, neboť po roce a dni se stávali svobodnými. Přísloví městský vzduch osvobozuje vyjadřuje tento slib velmi výstižně. Přes všechny odlišnosti mezi rolníky, šlechtou a duchovenstvem společnost byla prostoupena sdíleným chápáním. Bůh si přál tento řád. V čele stáli císař a papež, následovaní šlechtici a duchovními, zatímco na spodní příčce se nacházeli zemědělci. Tento hierarchický systém nebyl zpochybňován, ale považován za součást božského plánu. Každodenní život byl často zatížen nejistotou. Epidemie, hladomory a války mohly postihnout každého. Přesto lidé nacházeli způsoby, jak prožívat radost a komunitu. Vesnické a církevní slavnosti, svatby, jarmarky či hudba Minnesengerů poskytovaly chvíle, kdy se drsnost života na chvíli vytratila. Středověký život byl tedy kombinací úsilí a společenství, závislosti a drobných svobod. Byl formován vírou a prací, ale také snahou nalézt v tomto řádu smysl a bezpečí. Za velkými politickými událostmi se nacházel svět, v němž miliony lidí denně usilovali o to, aby si udrželi své životy. A právě tento svět nesl říši skrze staletí. Ve vrcholném středověku se sformoval obraz, který je dodnes neodmyslitelně spojen s touto epochou. Rytíři v lesklých zbrojích na koních, věrní svému pánu a křesťanské víře. Avšak za romantickou představou se skrývala složitá realita, kterou určovaly násilí, čest, povinnost a mocenské boje. Hrady, které se vztyčovaly na kopcích nebo dominovaly údolím, byly viditelnými symboly tohoto světa. Sloužily nejen k obraně, ale také jako centra moci. Odtud šlechtici spravovali své země, soudili, vybírali daně a udržovali vazby se svými poddanými. Pro rolníky z okolních vesnic byl hrad útočištěm v době války, ale také symbolem jejich závislosti. Za hradbami se odehrával život, který byl řízen pravidly, jež se výrazně odlišovala od těch vesnických. Rytířstvo vzniklo z bojové vrstvy, která byla původně definována pouze svými zbraněmi a koňmi. Postupem 12. století však přerostlo v samostatnou vrstvu s jasně vymezenými ideály. Přísaha věrnosti svému lennímu pánu, povinnost chránit církev a očekávání bránit ženy a slabé tvořily základ rytířské identity. Tento ideál však byl málokdy naplněn v čisté podobě. Ve skutečnosti se rytíři často zaplétali do sporů, plenili okolí nebo využívali svou moc k udržení svých pozic. Přesto obraz ušlechtilého rytíře utvářel tehdejší kulturu. Minnesang, dvorská poezie a příběhy o Artušovi a jeho kulatém stole vytvořili literární svět, v němž byly čest, statečnost a láska úzce provázány. Hradní dvory se staly místy, kde měly váhu nejen zbraně, ale také slova a písně. Básníci jako Walter von der Vogelweide zpívali o ideálech rytířství a obohacovali je o lesk. Výchova rytíře začínala již v dětství. Chlapci z urozených rodin byli jako pážata posíláni na cizí dvory, kde se učili sloužit, jezdit, lovit a osvojovali si dvorské chování. S přibývajícím věkem se stávali panoši, doprovázeli starší rytíře, pečovali o jejich zbroj a koně a cvičili ve šermu. Teprve po letech intenzivní přípravy byli při slavnostním ceremoniálu povýšeni na rytíře. V této významné chvíli přísahali před Bohem i lidmi, že splní své povinnosti spojené s tímto titulem. Materiální aspekty, jako zbroj a válečný kůň, měly velký význam. Zbraně a vybavení potřebné pro život na hradě vyžadovaly značné bohatství. Rytířství se tedy stalo výsadou šlechty a úzce souviselo s lénovým systémem, jenž spojoval vlastnictví, služby a věrnost v komplexní síti vzájemných závazků. Hrady
nejen měnili krajinu, ale také ovlivňovali myšlení jejich obyvatel. Byly to obranné struktury, obydlí, místa soudů i sály pro oslavy. Za hradbami žily rytířské rodiny, služebnictvo a někdy i vězni. Hradní dvory se staly centry slavností, banketů a turnajů, které předváděly sílu a dovednosti. Turnajová kultura se stala vrcholem společenského života, přinášející slávu a čest, ale mohla také končit krví. Pro obyvatelstvo mimo hrad byla otázka rytířství ambivalentní. Na jedné straně by měli rytíři zajišťovat ochranu a udržovat pořádek. Na druhé straně mnozí z nich zatěžovali rolníky a obchodníky. Někteří rytíři byli dokonce považováni za loupeživé, ovládající mosty a cesty, aby vynucovali poplatky. I přes tyto negativní stránky bylo rytířství nedílnou součástí středověké společnosti. Spojovalo válečné umění s ceremoniální kulturou, vytvářelo estetiku plnou erbů, praporů a písní a přetvářelo hrad na centrum moci a způsobu života. Až dodnes se uchoval obraz rytíře jako symbolu věrnosti, cti a boje, ale také jako odraz rozporů doby, kdy byly násilí a ideály úzce propojeny. Svět hradů a rytířů nebyl pouze vojenským systémem, ale také kulturou, která formovala tvář středověku a zanechala nesmazatelnou stopu v kolektivní paměti. Církev měla na středověké Německo obrovský vliv. Nebyla jen duchovní autoritou, ale také klíčovým faktorem v politice, ekonomice a kultuře. Od křtu po pohřeb byl život lidí protkán jejími rituály a pravidly. Žádný den, rok nebo komunita se neobešla bez jejího vlivu. Církevní autorita se rozprostírala od malých vesnických kostelů až po velkolepé katedrály. Kněz byl často jedinou vzdělanou osobou v obci, spravoval svátosti, vykonával mše a byl spojovacím článkem v otázkách víry i každodenního života. Pro běžné lidi představoval most mezi nebem a zemí. Nad ním se nacházeli biskupové, kteří nebyli jen duchovními vůdci, ale také vlastnili obrovské majetky a vládli jako světské knížata. Někteří biskupové se dokonce účastnili bitev v brnění, jiní razili mince a vykonávali vlastní soudní pravomoc. Kláštery hrály zvláštní roli. Od doby Otonů a Salierů se staly centry víry a kultury. V jejich odlehlých zdech žili mniši a jeptišky podle přísných pravidel, která určovala jejich práci, modlitby a studium. Psali rukopisy, kopírovali Bibli a také díla antických autorů, čímž uchovávali znalosti, které by jinak zanikly. Písařské dílny, známé jako skriptorium, byly tichými místy, kde celé generace učenců chránili kulturní dědictví Evropy. Ve vrcholném středověku se objevily nové řády, které zásadně ovlivnily podobu církve. Cisterciáci zakládali kláštery v odlehlých oblastech, přitahováni přírodou a snažili se žít v co největší jednoduchosti. Řády žebravých mnichů, jako františkáni a dominikáni, se zaměřovali na chudobu a aktivně kázali ve městech. Nechtěli se schovávat za klášterními zdmi, ale usilovali o přímé setkání s lidmi. Jejich kázání naplňovala náměstí a jejich školy měly významný vliv na teologické myšlení. Moc církve byla patrná také v jejich architektonických dílech. Románské katedrály s robustními zdmi a malými okny vyjadřovaly sílu víry, zatímco gotické katedrály s vysokými věžemi a barevnými vitrážemi symbolizovaly touhu po nebeských výšinách. Kdo vkročil do kolínské katedrály, cítil majestát instituce, která šířila své poselství nejen slovy, ale také prostřednictvím architektury a světla. Vzdělání a věda byly téměř výhradně v rukou církve. Kláštery provozovaly školy, kde se synové šlechty, někdy i nadaní synové rolníků, učili číst a psát. Později vznikly univerzity v Praze, Vídni, Heidelbergu a Kolíně, všechny založené s papežským souhlasem. Tam mladí muži studovali teologii, filozofii, medicínu a právo.
Scholastika, metoda usilující o spojení víry a rozumu, formovala myšlení této doby. Církev však nebyla pouze zdrojem znalostí a duchovní útěchy, ale také mocnou institucí, která požadovala daně a zasahovala do každodenního života lidí. Desátky a dary směřovaly do jejich pokladen. Poutě, relikvie a odpustky nebyly jen projevem zbožnosti, ale také důležitými ekonomickými faktory. Pro mnohé bylo těžké si představit každodenní život bez církve, která určovala přísná pravidla postní doby a nabízela útěchu v těžkých chvílích, jako je nemoc či smrt. Slíbila vykoupení a varovala před pekelnými tresty a očistcem. Dokázala vytvářet společenství, ale zároveň šířila strach. V této všudy přítomné přítomnosti spočívala síla církve, ale také klíč k pozdějším konfliktům. Jak se více zaplétala do politiky a ekonomiky, tím jasněji se objevovaly napětí mezi jejími duchovními nároky a pozemskou realitou. Pro středověk byla církev neochvějným rámcem, který určoval chod společnosti, od vesnic po císařský dvůr. Ve 14. století však říši zasáhla katastrofa, jež zastínila vše, co se dosud odehrálo. Mezi lety 1346 a 1353 Evropou prošel mor. Předpokládá se, že přišel z východu po obchodních cestách, rozšířil se prostřednictvím lodí ve Středomoří a nakonec dorazil do střední Evropy. Od roku 1348 zasáhl německé země a během několika let zdecimoval značnou část populace. Současné zprávy popisují epidemii jako neuvěřitelně krutou. Lidé onemocněli náhle, trpěli otoky, horečkami a často umírali během pár dní. Celé vesnice vylidněly. Města ztratila polovinu nebo i více svých obyvatel. V některých oblastech zůstala půda neobdělávaná, neboť nikdo nebyl, kdo by se o ní staral. Mor vyvolával strach a paniku. Mnozí ho považovali za boží trest za lidské hříchy. Procesí, modlitby a pokání se staly součástí každodenního života. Skupiny flagelantů putovaly říší, trpěli a krváceli, aby si vyprosili boží milost. Ale bez ohledu na jejich modlitby se nemoc zdála být nezastavitelná. Hledání viníků vedlo k násilí. Židovské komunity se staly terčem pronásledování. Byly obviňovány z otravy studní a vyvolání morových epidemií. V mnoha městech proběhly pogromy, které vedly k úplnému zničení těchto komunit. Mor zanechal nejen prázdné vesnice, ale také vážné rány v mezilidských vztazích. Ekonomické dopady byly obrovské. S úmrtím mnoha pracovníků se práce na polích stala vzácností. Mzdy vzrostly, protože rolníci a řemeslníci se stali velmi žádanými. Někteří poddaní využili této situace k prosazení lepších podmínek nebo dokonce k získání svobody. Feudální páni přišli o příjmy a kláštery spolu s městy museli hledat nové způsoby, jak obhospodařovat svá pole a dílny. Změnila se také mentality společnosti. Zkušenost s náhlou smrtí přivedla mnohé k hluboké zbožnosti, zatímco jiní hledali útěchu v bujných oslavách a divokých tancích. Jakoby si lidé uvědomovali, že je třeba si užívat života, protože zítra už může být pozdě. Umění a literatura začaly odrážet tuto atmosféru. Obrazy zachycovaly tanec smrti, kde smrt vyzývá lidi všech vrstev k tanci. Císaře, papeže, rytíře i rolníky. Pro církev byl mor velkou zkouškou. Na jedné straně nabízela útěchu a udělovala svátosti. Na druhé straně však nedokázala zabránit katastrofě. A mnozí kněží zemřeli při péči o nemocné. Důvěra v duchovní autoritu se začala otřásat. Někteří lidé začali pochybovat o moci církve, neboť jejich modlitby se zdály nevyslyšené. Mor se neustále vracel. I když byly roky kolem roku 1348 nejhorší, epidemie se objevovaly i později. Každá nová vlna připomínala lidem,
jak křehký je jejich svět, přesto společnost přežila. V stroskách se zrodily nové struktury. Rolníci začali získávat půdu, města se posílila a společnost se proměnila. Černá smrt tedy nebyla pouze katastrofou, ale také katalyzátorem změn. Ukázala křehkost života a naši závislost na silách, které nebylo možné odvrátit ani mečem, ani modlitbou. Pro středověké Německo se stala událostí, která zásadně ovlivnila demografii, ekonomiku a myšlení celých generací. Kromě válek, moru a mocenských bojů bylo toto období také časem velkých staveb a kulturního rozkvětu. Kdo dnes cestuje Německem, může dodnes spatřit stopy této epochy. Obrovské románské katedrály, vznešené gotické chrámy, hrady na skalách a umělecké rukopisy v starých klášterech vyprávějí příběhy doby, která zanechala svůj odkaz ve kameni, skle a písních. Nejstarší architektura po pádu Římské říše navazovala na antické tradice, ale spojila je s germánskými a křesťanskými vlivy. Od 10. století se začala vyvíjet románská architektura, jejíž stavby působí masivně a robustně, s tlustými zdmi, kulatými okny a silnými věžemi. Příklady lze nalézt v katedrále ve Speyeru, která byla postavena za vlády Salierů, nebo v kostelech v Hildesheimu a Wormsu. Tyto budovy měly nejen uctívat Boha, ale také jasně demonstrovat moc panovníků. Zde se spojovalo náboženství s politikou a spiritualita s nárokem na moc. V průběhu století se sformoval nový styl, který měl zásadně ovlivnit Evropu. Gotika. S jejím charakteristickým ostrým obloukem, obrovskými okny a jemně zdobenými věžemi představovala pravý opak románské architektury. Zatímco románský styl evokoval pocit pevnosti a bezpečí, gotika byla zaměřena na povznesení pohledu ke hvězdám, k nebi, k Bohu. Katedrály jako ty v Kolíně, Štrasburku nebo Freiburgu se rozářily vnitřním barevným světlem, když sluneční paprsky procházely vitrážemi. Ti, kdo vstoupili do takových chrámů, se cítili, jako by se dostali do jiného světa. Vytvoření těchto katedrál často trvalo staletí, na čemž pracovali celé generace. Kameníci, tesaři, skláři a sochaři spojili své síly a vytvořili umělecké dílo, které reprezentovalo celou komunitu. Nebylo to pouze dílo knížat nebo biskupů, ale také občanů, kteří přispěli svými dary, prací a hrdostí. V katedrále se odrážela víra celého města. Literatura a hudba také v období středověku prožívaly svůj rozkvět. Minnesang přinášel písně, v nichž rytíři a básníci oslavovali lásku, často v idealizovaném pojetí. Walter von der Vogelweide je dodnes považován za jednoho z nejvýznamnějších představitelů této tradice. Jeho básně se zabývají tématy věrnosti, krásy a dvorského života, ale také politickými otázkami. Středohornoněmecká literatura přinesla díla, jejichž vliv přetrvává dodnes. Píseň o Nibelunzích vypráví příběhy o hrdinství, zradě a tragédii. Spojuje germánské mýty s dvorskými ideály a je považována za národní epos středověku. Příběh o Artušovi se také dostal do Německa, přetvořený básníky jako byl von Eschenbach. Jehož Parzival přetváří otázky víry, viny a vykoupení do podoby rytířské výpravy. Kromě poezie a hudby se malba stala také prostředkem vyjádření víry. Fresky v kostelích zobrazovaly biblické scény. Oltáře vyprávěly příběhy o svatých a mučednících. Tato zobrazení nebyla jen umělecká díla, ale také vzdělávací nástroje, neboť většina populace byla negramotná. Obrázky byly Biblí pro chudé, dělali neviditelné viditelným. Kláštery sehrály klíčovou roli v kulturním vývoji. Jejich skriptorium uchovávalo antické znalosti. Školy v klášterech vzdělávaly duchovenstvo i laiky. S příchodem univerzit ve 13. a 14. století se duchovní život přesunul do měst. Mladí muži v Praze, Vídni, Heidelbergu a Kolíně studovali teologii, právo
a medicínu. Skolastika se snažila propojit víru s rozumem, harmonizujíc učení církve s logikou antické filozofie. Avšak středověká kultura nebyla pouze záležitostí elit. Lidové slavnosti, trhy a hudební skupiny formovaly každodenní život. Klauni a hudebníci putovali z místa na místo, zpívali a vyprávěli příběhy. Na jarmarcích se konala divadelní představení, jež zobrazovala biblické příběhy nebo morální ponaučení. Tak se náboženství a vzdělání dostávali i k těm, kteří nežili v klášterech a školách. Architektura a kultura této doby jsou dodnes viditelnými svědectvími o světě, jenž byl veden vírou a komunitním duchem. Dóm ve Speyeru stále hrdě stojí jako symbol románského stylu, zatímco věže kolínské katedrály oslavují triumf gotiky. Rukopisy, písně a legendy přečkaly staletí. Středověk nebyl pouze obdobím konfliktů a krizí, ale také obdobím tvůrčího rozmachu. Tato doba vytvořila kolektivní paměť, která ovlivnila i budoucnost a položila základy pro identitu říše a sebevědomí měst, přičemž umění a víra se staly neoddělitelnými. Po staletí prosperity však přišly hladomory, epidemie, války a sociální napětí. Pozdní středověk se vyznačoval roztržeností, kdy říše sice existovala, ale více než kdy jindy působila jako mozaika knížectví, biskupství a měst. Na začátku 14. století zasáhl říši vážný hladomor. Mezi lety 1315 a 1317 přinesly chladné počasí, trvalé deště a neúroda devastaci úrody. Pole byla zaplavena, obilí hnilo a dobytek umíral. Miliony lidí trpěli hladem a v mnoha regionech došlo k rozvratu pořádku. Rodiny utíkaly za potravou, zatímco nemoci decimovaly oslabenou populaci. Sotva se situace trochu stabilizovala, zasažená morová epidemie. Od roku 1348 umíralo bezpočet lidí. V některých oblastech byla polovina obyvatelstva vyhlazena. Vesnice pustly, města ztrácela obyvatele a pole zůstávala neobdělaná. Strach z nevyhnutelné smrti změnil způsob myšlení lidí. Náboženská horlivost, apokalyptické nálady a pronásledování menšin se zvýšily. Vedle hladu se zemí otřásaly také války. Na západě se od roku 1370 rozhořela stoletá válka mezi Anglií a Francií, která, ačkoliv se přímo nedotýkala říše, měla zásadní dopad na obchod. Najatí žoldáci, hledající obživu, zpustošili německé oblasti. Vnitřní konflikty mezi knížaty, městy a šlechtou rovněž vedly k destrukci a sociální pořádek se ocitl v krizi. Rolníci, kteří se po moru stali vzácnějšími, začali požadovat lepší podmínky. Někteří poddaní prchali do měst, kde hledali nové možnosti. To vyústilo v povstání a nepokoje. I ve městech vznikalo napětí mezi bohatými patricii a obyčejnými řemeslníky. Ceši se ucházeli o moc a na některých místech došlo k krvavým střetům. Říše se v tomto období stala více rozdrobenou než kdy dříve. Zlatá bula z roku 1356 posílila moc kurfiřtů, což však vedlo k oslabení císařovy autority. Každý kníže vládl svému území téměř autonomně. Některá města získala větší moc než sousední šlechta a Hanza vyvinula na severu svou vlastní politiku, nezávislou na císaři. Církev sice nabyla bohatství, ale ztrácela důvěryhodnost. Lidé kritizovali daně spojené s odpustky, poutěmi či velkolepými stavbami. Papežský dvůr v Avignonu a velké schizma, kdy se o Petrovský stolec ucházelo několik papežů, otřásly důvěrou. Mystická hnutí, kazatelé a skupiny jako husité v Čechách volali po reformách. Přes všechny krize však pozdní středověk také přinesl nové vývoje. Města zůstávala centry obchodu a kultury, obchodníci a řemeslníci se organizovali, univerzity se rozrůstaly a vzdělání se postupně šířilo. Umění a literatura reflektovaly složité období, v němž se nacházeli.
Obrazy apokalypsy a smrtelnosti stály vedle překrásných oltářů a románů z dvorského prostředí. Pro běžné obyvatelstvo představoval pozdní středověk dobu, kdy se mísily naděje s beznadějí. Lidé na venkově se obávali hladu a vysokých daní, zatímco městské populace viděli šance na svobodu a prosperitu, ale také byli svědky neklidu a nemocí. Společnost byla v pohybu. Staré systémy se rozpadaly, aniž by se nové stihly plně usadit. Na přelomu 15. století došlo k zásadním změnám v říši. Moc císaře byla slabá, zatímco knížata měla navrch. Počet obyvatelstva byl po morových ranách a hladomorech značně snížen, ale lidé se stali odolnějšími. Města a obchod přetrvaly. Církev čelila výzvám, které nakonec vedly k reformaci. Tato doba pozdního středověku byla plná krizí, ale také přechodů. Ukázala limity starého pořádku a připravila půdu pro novou éru. Hlad, mor, vzpoury a politická nejednota činili říši slabou, avšak právě v této slabosti se rodily základy, s nimiž vstoupila do novověku. K historianům se na konci 15. století dostal názor, že dochází k přechodu od středověku k novověku, přičemž Německo bylo uprostřed událostí, které měly trvalý dopad na běh historie. Mezi nejvýznamnější revoluce této doby patřilo vynalezení knihtisku s pohyblivými literami, které zrealizoval Johannes Gutenberg v Mohuči kolem roku 1450. Předtím bylo nutné knihy ručně kopírovat, většinou v klášterech, což z nich činilo vzácné a drahé zboží. S Gutenbergovou technikou se nyní stalo možné množit texty ve velkém. První velké dílo, které takto vyšlo, byla Bible a brzy sepsané materiály rozšířily po celé Evropě. Znalosti, které byly dříve dostupné jen úzkému kruhu duchovních a učenců, se nyní dostaly k obchodníkům, řemeslníkům a vzdělaným měšťanům. Knihtisk revolučně změnil vzdělávání, víru a politiku a umožnil šíření nových myšlenek rychleji, než by to kdy bylo možné. I mimo Německo otřásaly události starým pořádkem. V roce 1453 dobyli Osmané Konstantinopol, hlavní město Byzantské říše, čímž skončila tisíciletá východní říše. Pro západní svět to byl šok, neboť Konstantinopol byla považována za most mezi východem a západem. Pád města rovněž vyvolal snahu o nalezení nových obchodních tras, což nakonec vedlo k objevení Ameriky a námořním plavbám kolem Afriky. Tak začala globalizace, která zásadně proměnila Evropu a Německo nebylo ušetřeno. V říši se projevovaly napětí starého pořádku. Císař měl pouze omezenou moc, zatímco knížata rozšiřovala svá území. Města zůstávala centry obchodu a kultury, ale často se musela vyrovnávat s rivaly. Církev, kdysi neochvějná autorita, čelila stále větší kritice. Zneužívání moci, prodej odpustků a extravagantnost papežů vyvolávaly rostoucí odpor. Hnutí jako husité již naznačila, že touha po reformě se nedá dále potlačovat. Zároveň zažívalo umění nový rozkvět. Gotika, která definovala středověk, byla nahrazena novými formami, které později nazvali renesancí. Malíři jako Albrecht Dürer, kteří pracovali v Norimberku, kombinovali vlivy z Itálie s německou tradicí. Člověk se stal centrálním tématem jejich děl a postupně se odkláněli od ryze náboženských motivů. Nové prvky se také začaly objevovat v hudbě a literatuře, které měly formovat nadcházející století. Pro lidi té doby nebyl konec středověku náhlým zlomem, ale spíše postupným přechodem. Rolníci stále obdělávali svá pole, řemeslníci se věnovali práci ve svých dílnách a měšťané v městech vyjednávali o svých právech, přesto se svět zásadně měnil. Knihy přinášely nové poznatky, obchod zpřístupnil cizí zboží a objevování rozšiřovalo obzory. Víra v pevně stanovený Bohem určený řád začala oslabovat.
Když se podíváte na středověk v Německu, zjistíte, že to bylo období plné paradoxů. Na jedné straně se objevovaly morové rány, hladomory, války a útlak. Na straně druhé vznikaly majestátní katedrály, hrady, písně a básně, které přežily staletí. Bylo to období násilí, ale také období tvůrčího rozmachu. S příchodem tisku, pádem Konstantinopole a novými objevnými výpravami vstoupilo Německo, stejně jako celá Evropa, do nové éry. Středověk se tedy nestratil bez stopy. Jeho struktury, mýty a kultura zůstaly živé a dodnes ovlivňují náš svět. Avšak cesta byla otevřena pro dobu, kdy se znalosti šířily rychleji, obchod vzkvétal a otázky víry se znovu dostávaly na pořad dne. Konec středověku tedy představoval přechod, nikoliv zánik. Německo se sice rozloučilo se starým světem, ale zcela ho nezanechalo.